Ahoj, Nazdar zdraví lidi. vás Holda. Byl u mého prvního videa z hry Shakes and Fidget Dagu. A má tu sebou komeťáka 9. Který je zažraný do hokeja. To se Tak jak vidíte, já jsem neměl ještě YouTube, to mě pak poradil kámo, že tam začnu natáčet. Tady Ne, ty? Přece ne? Jo. No tak já jsem to začal, to je moje první video, už jsem level 75. Zrcadlo mám hotový, podzemko. Jo a... Ne, nic. 3 podzemka mám. A můžem ukáž cech ještě. Jsem v cechu smrtonoši. Bez sro, jsem tam A více. ten komeťák 923, to jsem já, ale já tam moc nehraju, já hraju totiž na dvojce a na druhém světě a tam jsem 71. A to, co Travel Plus V, nemačkejte, nebo vám to vyhodí ze stránky. Když tak Nebo je to vám takový... vypne internet a teď na mě bude každý útočit dovolet, takže jsi to teď každému řekl. Já vím, ale když tak si to taky dejte do popisu postavy. Protože je to dobré. Je to dobré, když na vás někdo chce útočit, že A chce potom být si nezapamatuje nepozice. vaše jméno. Jo, třeba, že tam jenom tak nenápadně najede. Když tak si to taky dejte. Ty ukaž mě poštu, já jsem ho ještě neviděl. No. To bylo jo. Má tady hodně výher. Protože ty si vymazáváš jenom Tak vole, prohraný jenom zápas. dva lidi mě zabijou, ostatní výhry, vole. A to je právě nejlepší. A je tady questík, toho najdu za chvíli. Ale na prvním místě je Fire. A tady je questík, vidíte? Jo, to je natáčí, myslím. A už je 270, A já jsem- 247. A já jsem byla. na Šejkovi našel Ainitus a tak jsem se podíval na YouTube. A tam jsem ho právě našel, tak teďka jsem na něho párkrát díval. No ale zajímavé, že si měnil věci, že zas měl jiný a teď mám jiný. Tak Ale výhraň to hrála. Ty vole, kde vzal tolik hud, 36 víc. Tak třeba si je nakoupil. Ty vole, tolik, vždyť se podívej u houbičkáře tady. Taky si nějaký nakoupil, A že? čím se, vole, 2500 za 3000 hud, vole. Tak to musel hodně, vole, investovat. Já teda bych nechtěl. SMS-kou jsem si kupoval tyhle, když tady byly akce, jako 20%, tak to stálo daleko. Tady bylo daleko víc než 30. Koče 79. Já jsem si chtěl houbičky nakupoval. Tak za chvíli nám dojde hospoda, za chvíli půjdeme Za chvilku nám dojde hospoda, Asi. pryč za 11 minut. Kam jdem teď? No, Jdem na nějaký další šejk. Jo, půjdeme na můj další účet. Teď se musíš To bude zase na světě 16. A toto je už Milda. 5. Jo, Ne, 6. ne, 6. To je hodu druhý. Jo, otočit. Můžu? Jo. Mě to tady nevím, proč mě to ukazuje. Tam to, že mám potvrzenou tuto. Že mám tuto e-mailovou adresu potvrzenou. Ale A ty vůbec máš ji nemám. potvrzenou? Nemám ji vůbec, ale nevím, proč mě to A ukazuje. proč jsi nepřihlásila tady ten útok? No já jsem nevěděl, když jste to dávali, já jsem tam nebyl, když jsme byli někde pryč. Ty vole, tak to mě máš nejdřív dopředu Banda napsat. kámošů se přijme. Jo, Teď viděli, jak jsem tam napsal to do píči. a to nevadí. Jinak Ale- nám je jedno, že mluvíme ve videích prostě. Hej, počkej, 20 minut, ty nemáš zvíře. Proč ti to trvá tak dlouho? 20, nemám zvíře. Při nějaký, Ne. jsem super, Jsem super nula. tak když tam sedíš 24 hodin denně. tak to, ne, tak 24 ne. Ne, Hej, tak, to je tak zajímavé, 12. to je zajímavý, ty vole. Že? Taký velký šípy. Jo, ty vole, to je nějaký ogr, vole. Ogr. Ogr. Velký ogr. Slabý. A když tak si můžete zapnout, abyste měli v tímto, jak jsou věci dobrý, třeba když toto teď vypnu, Tak se dívejte. porovnávání z věcí a nic mě to neukáže, ukáže mě to, že to je nějaký dobrý a teď toto a teď si dám porovnávání věcí. A proč nemáš zapnutý zvuk v chatu?
máte tam minus síla a No, minus poškození, jo, vole. vlastně ty sílu potřebuješ, Pa- ty válečník. Jo, a najednou... Ej, to se mi ale líbí, tady ten diamantový No, štít. Nebo štěstí. já ne, já už jsem jak ty vole z Minecraftu, diamantový štít. Jak z diamantový štít z Minecraftu. Ale V Minecraftu není. No, ne tak, ale jako, že jsem tam diamantový věci. jo. Kdo hraje Minecraft, tak ten mě může vidět na nějakých serverech, jmenuji se Kometak 9 tam. Říkám si Kometak 9, ale přitom se to píše Kometak 9. Ano, Ty na jaký? ano, zase se budu něco Co to je za píču? ticho. Za něho se velice omlouvám, ale je špatně vychovaný, když vyrůstal v popelnicích. Tak dobře, nevyrůstal v popelnicích. Ale když budete fakt chtět, napište mě a já vás pozvu do cechu. Si tady pár míst uvolním, protože se už je tam mám Mě aspoň tak půl měsíce a nikdy Mě tam... nechce dojít ta pošta, abych si mohl ověřit e-mail. Jo, to je taky na nic, asi až pak odledu 10. A když... No ale mě to stejně na světě 18 nešlo ověřit, já jsem to furt dával. No už to má 6 minut, to stačí jako Jo, tak zahajovací video. zdarlý. Čus.